den. Dobrý den. Prosím, tato. Je, chystáte nějakou oslavu? Ano, ano, pro dcerku. Bude mít 8 let. No, ale tak to by se vám mohla hodit třeba svíčka. A nebo balonky? Ještě mě napadá piňáta. Yeah! Talířky. Kelínky. A girlanda vám nesmí chybit. A nebo vám můžeme připravit party na klíč? To by bylo skvělý. Všechny dekorace a ještě mnohem víc seženete v Albi Party na Chodově, kde si navíc můžete objednat i službu party na klíč.